Já to vezmu. Dobrý den. V pohodě, pane, v pohodě, v pohodě. V pořádku. Jste v pořádku, pane? Já ti rozumím, to je starý pan, je možná nějaká lékařská indispozice, jo, tady vzdělání, nicméně další jednotku na místo není zapotřebí, jo, jsou to i hasiči, všechno, máme to pod kontrolou, jo. Hej, no. Zavoláme zachránku, který totálně nějak nereaguje, je v nějakých křečích, jo, Rudná výstavní má zastavu srdce, jo, takže potřebujeme okamžitě zachránku na místo. Jo, já teď nemůžu mluvit, jdeme defibrilovat, jo, je věk asi okolo 50-60 let. Hier. Vy možná nemáte tam jenom to kontrolní. Hej. Tady rozuměla, ale pro jistotu, jo, začínáme resuscitovat. Ten? Máte ho? Dýchá a jede. Prosím tě, životní funkce zatím zajištěny, jo? Jdem? Nahoru? Tam, tam.